Ahojky světe, ahojky krasavice a fešáci, já mám velikou radost, že mám pro vás dnes zase konečně proměnu a jak vidíte, tak jsem se pro vás proměnila na černou labuť, takže my se do toho hnedka spolu pustíme, abyste viděli, jak jsem tohoto luku dosáhla a já vám přeju příjemnou zábavu. Jako základ je nejdůležitější hodně světlá foundation, já použiju dneska Studio Fix barvě Natural Warm 15. Já už jsem nalíčená, mám normálně běžné denní líčení, ale to nám vůbec nevadí, protože ten look bude takový intenzivnější a to, co mám nalíčeno, prostě pod tím vidět nebude. Takže nejprve hodně světlou foundation. Pak potřebujete nějakou šikovnou tušku na oči v černé barvě. Čím ostřejší, tím lepší. Já jsem si teďko tady zvolila Waterproof od Eyeliner od Yves Rocher. Přiznám se, že se mi potom zlomil během líčení, takže jsem potom dolíčila obyčejnou černou tuškou od Bipi. Co teďko tady dělám? Já mám vedle sebe iPad a mám tam otevřený obrázek Natalie Portman, která je nalíčená z filmu Black Swan a snažím se okopírovat nebo co nejvíce napodobit ten tvar takových těch křídel, které měla nalíčené kolem očí. Podle obrázku v internetu jsem si zjistila, které části jsou úplně celé černě vybarvené a které potom mají různé takové jenom linky, kde to vypadá jako peříčka. Oční záhyb jsem zvýraznila takovou tlustší linkou a všechno ostatní potom jsem udělala jenom takové nepravidelné linky a jak už jsem předem řekla, aby to vypadalo jako kdyby to bylo peří. Světlým eyeliner s třpytkami od Debbie jsem vyplnila místa, která nejsou černá, aby se to lesklo. A zase, aby to bylo takové trošku dramatičtější. Natalie měla tmavou rtěnku a tak jsem zvolila rtěnku od MAC-u v barvě 83, jmenuje se MAC Red. Pak jsem si vzala moji oblíbenou maskaru od Too Faced Better Than Sex Mascara a ještě jsem znovu zvýraznila řasy, které sice už byly nalíčené, ale potřebovaly extra vrstvu. Na nechtech mám dva laky, jeden je od Essie v barvě Licorice a přesto jsem nanesla top coat od Essence, který se nechá nanést přes jakýkoliv lak a udělá takový velice pěkný pískový povrch s leskem. A pak už stačilo jenom nasadit paruku, udělat si baletkovský drdol a potom k tomu červené čočky a korunku. Ke konečnému looku samozřejmě také patří kostým. Thank you.
Takže to je moje černá labuť. A samozřejmě je to moje interpretace, takže to není jednak jedné k tomu, jak vypadala černá labuť ve filmu, ale to je v pořádku. Vlasy jsem musela trošku přičísnout na stranu, protože je to paruka, jinak by tady byl vidět začátek té paruky, ale jinak si myslím, že je to docela blízko. V příštích dnech vás tady čekají dva tutoriály na to, jak se dělá jednak tato koruna z roztaveného kovu. Uvidíte, jakým stylem se to dělá, že je to úplně jednoduché. A v dalším tutoriálu vám potom také předvedu, jak se dělá takovýhle kostým, takže na to se můžete tady v příštích dnech těšit. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak by mě samozřejmě potěšil paleček nahoru anebo komentář. Ti z vás, kteří jsou noví, tak vás tady srdečně vítám. A samozřejmě by mě také potěšilo, kdybyste se přidali k naší YouTube rodince a nechali tady odběr. A pokud máte chuť, tak mě můžete sledovat také přes Facebook a Instagram. V info pod videem najdete odkazy a já vám přeji ještě nádherný den a budu se těšit, že se uvidíme u dalšího videa. Čau!